Ale pozor na finskou akci, a je to první gól. A je tu další šance, Hrabal a je to 2-0. Nalevo je Melovský a tady je Kulich, je ostřela gól! A tohle je možnost pro Štancla, gól! Takže jeho sbírka soupeřů je opravdu perfektní. Teď ale pozor, rychlá odpověď Finů. A další nebezpečí a je to 4-2. Olala, tak to je špatně, to je špatně. Lasila se dostala až před Vondraše a dává pátý gól. Je to v pořádku, Becher proti a dává gól! Při vlastním oslabení Ondřej Becher. 100% Kulich, ostřela, gól! Tady je Kulich, je ostřela, ještě je tam Kuláška, gól! Gól! Ještě není vyhráno, ale vyrovnáno, ano. Kulich po vyhraném vazování, gól! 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 Další puk je teď ve finské bráně a Česko otáčí skóre. To je neuvěřitelné! Ale stále ještě dost času, obrovská chyba, gól!